Nemocnice v Řesiny. Příští zastávka k rybníku. Zastávka na znamení. Zastávka u Podlesíku. U Podlesíku. Příští zastávka na Míráku. Zastávka Čeříkova. Čeříkova. Příští zastávka Břeclava.
Břesová. Příští zastávka Jungmannova. Zastávka Mrázovka. Mrázovka. Příští zastávka Tovární. Tovární. Příští zastávka ulice Svobody.
zastávka Měšťanské divadlo. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Hradeckého náměstí. Příští zastávka Novozámecká. Novozámecká. Příští zastávka Hubáčovka.
Příští zastávka Háje, rozcestí. Je rozcestí. Příští zastávka Háje, sídliště. Háje, sídliště. Příští zastávka Háje, hypermarket. Zastávka na znamení. Příští zastávka na výsluní.
na výsluní. Příští zastávka 28. října. Příští zastávka Burešova. Zastávka Jaborová. Jaborová. Příští zastávka Zadní Rolky. Konečná zastávka. Zadní Rolky. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Příští zastávka Jaborová. Zadní Rolky.
Křížký zastávka Javorová. Javorová. Příští zastávka Burešova. Zastávka 28. října. Příští zastávka na Výsluní. Na Výsluní. Příští zastávka v Osadách. Zastávka na Znamení. Osadách.
Šíšky zastávka Háje hypermarket. Příští zastávka Háje, sídliště, přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Háje, sídliště. Příští zastávka Háje, rozcestí. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Háje, rozcestí. Příští zastávka Hubáčovka. Zastávka Novozámecká. Novozámecká. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Přepravní kontrola. Vážení cestující, připravte si prosím své jízdní doklady. Děkujeme.
Hradeckého náměstí. Příští zastávka Měšťanské divadlo. Divadlo. Příští zastávka ulice Svobody. Ulice Svobody. Příští zastávka Tovární. Tovární. Příští zastávka Mrázovka. Thank you.
mrázovka. Příští zastávka Jungmannova. Zastávka Čeříková. Čeříková. Příští zastávka na Míráku. Zastávka u Podlesínku. U Podlesínku. Příští zastávka k Rybníku. Zastávka na Znamení.
rybníku. Příští zastávka nemocnice v Řesiny. Konečná zastávka. Nemocnice v Řesiny. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.